Prosím, ještě jednou. Jarmilo. Jarmilo, potom. Vemte ho. Mimo soutěž, jo, jenom tak, aby tady nedělal. Dobrý ven. Čím je další doba, než je tento zvětuštěný, nebo ten kus. Výborně. Dopředu. Stop!
Na ty pouštíme. Tady dohledáváme, přijdeme chvilku, jo? Máme dva. Tak ke mně. Ke mně, pojď. Ke mně, pojď sem. Kodeta, pojď ke mně. Tak. Dopředu. Dopředu hledej. Dopředu hledej! Dopředu! Dál! Dopředu! Dopředu běž! Dopředu! Teď má to být. Teď má to být. Teď má to být.
Dopředu! Podívejte, podívejte, ty dva, podívejte, ty dva bažanci jsou od sebe tady na tu vzdálenost hrozně málo, takže je nám jedno, který chceme jednoho. Jeden je blíž a na tamto si malinko popojdeme a ten je až u kukuřice. Je nám, protože oni jsou takhle od sebe, ne, ne, to, takže chceme jednoho. Kterýokoliv. No? Chceme jednoho. Budeme vědět, který ho vzal. Ano. Není to. Ten vzal musím být tak malá. Dopředu hledej. Dopředu. Stop. Stop. Dopředu, ano, dopředu. Ten druhý je v té kukuřici. Tam je ještě jeden za ním. Je, ještě za tím psem, za tím dolíkem je jeden. Já ne, a tady jeden teďka je za každým. No, no. Tady chceme jednoho být nezaležitého. Tak je tím. Co, ještě jsme to chtěli. Kost? Knozek. Není knozek. Ne. Tak.
Dopředu, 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 dopředu. Stop! Tam. Takhle hodnej, hodnej. Stop! Ježišmarja, pojď tady mají štěně. Ne, nesmíš! Nahoru, dopředu. Ty chlapi jsou jak vidí. Dopředu běž. Dopředu, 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 dopředu. Takhle hodnej. Pravdu. Takhle hodnej kluk. No dobrý, v pohodě. Takhle luxusně. Takhle hodnej. Máte velký plus, když to dobře odemzá. Post. Dobrý. Pohodně. A dnes to hezkým je konce, dobrý to bude. Jako druhý číslo 8. Pět. Většině druhý. Většině druhý. A třetí, protože víme proč. Tam ten kus byl. Ten kus tam byl. Nebylo takový štěstí, který jsme potřebovali. Takže šlo tu o štěstí. Je pravda, že tento pes ukázal opravdu krásnou práci. Já vám děkuju. Oni ukázali všichni. Všichni ukázali, ale někdo měl víc štěstí. A jdeme, jdeme k autobusu, já vám blahopřeju. A teď my jim to můžeme říct, protože by nebyli spavený. Aby věděli proč. Blahopřeju. My vám ještě řekneme, jak jste dopadli vy. A jinak vám poprosím, kdybyste tu zvěř mohli vzít dolů. Taky, tady dole bude opět. Takže k vám. Děkuji, já to bych taky. Přesvědčili, ty psy mají maximální možnosti zaprtnout a předvést to, co umí. Takže bychom přistoupili k tomu a konec. Takže bychom přistoupili k hodnocení. Vítězem dnešních zkoušek se stal Labrador Retriever
Fena s vůdkyní Zitou Červenkovou, 190 bodů. CACT. Blahopřejeme. Vám blahopřeji. Děkuju. Až někomu do tí pomůže? Tak, tady si pojď vybrat. Z damku nebo? Co chceš? Nemá nikoho s sebou, aby to odnášelo. Nemá. Nese tady pomoc, pane doktore. Já jsem starý, mě bude zájem. A i máme mladíka vedle. A nehejbej se. Směj se. Víc. Ričí, pojď k noze. Dobrý. Jo, jo, pejstek tam není. No, to se tam vůbec není. Sedni. Ještě jednou. Tašku na hlavu mu nedávej. Jo. Výborně. Super. Jo, ještě máš náš. Ještě malej za co. Já bych chtěl potlesk pro pana Pecháčka. Další v první ceně se umístil rovněž Labrador Retriever pes vůdce pan Petr Bubeník. 192 bodů, res, CACT, res, CACIT. Dobře, ti. Většině druhý. Většině druhý, ale to je krásný. Res, CACIT. Dobře. Super, dobrý. Jo, dobrý. No, děkuji. Děkuji moc. Jako třetí v první ceně s plným počtem bodu 192 se umístil Labrador Retriever vůdce Miroslav Krejčí. Hej, cít.
vysoký. Jsi moc vysoký. Dobrý. Děkujem. Jako další v prvé ceně s titulem CACT počet bodu 186 se umístil Bonnet Feeder s vůdcem inženýr Libor Mechanický. Pytel, vrátka jsou tu podložky, jsou tu ramíky, tamhle máte výstavní kapsu, modrou, červenou. Chcete otoč, prosím tě, já si to otočíme. Pojď, noze, noze, není noze, není. Noze, sit. Jo. Super. Dík. Tak drží. Druhé ceně s počtem bodu 168 se umístil Fatcoat Red Feeder s vůdkyní Alenou Dragounovou. Bodra, že jde po mně. Ty jste bez smrti jak zastřešil. Děkuju, Božele. Dobře. Děkuju moc. Děkuju moc. Gratuluju. Já děkuji. Já si počím sám. Až takhle. Tady si pojď brat brata. Bažata. Tady si pojď brata. Tam máš tam kapsičku. Tady máš kapsičku. Tady máš kapsičku. Tady máš takhle mám být. No a pejska? Pes? Pojď sem. Sedni si. Sedni si. Se tam bude vidět, on je černý. Jo, jo. Tak si k němu sedni, jsi vysoká. Sedni. Jo, jo, jo. Ne, tak jak, bylo to ještě mladý, tyto. Sýr. Dobrý. Děkuji. Já děkuju moc. Vysvěte to. První ve třetí ceně s počtem bodů 180 se umístil Godelet Leader, vedoucí inženýrka Karmela Pokorná. Dobrý. No.
Jenom na diplomu, když tak já mu přepíšu. Ne, a další ve třetí ceně s počtem bodu 174 se upisil Labrador Retriever s vůdcem Michal Petralík. Jo, to jsem já. Tak já bych to vyfotil. Jo, bych to vyfotil. Jsou nějaké šance tady? Jsou ještě, já bych následnout. Vladimír, oblík. Vem si pažanta, vydat si něco z vraka. Šel. Dostal za účán. Taky nemáme psa, nemáme mokrýho. No, dobrý, pohoda. Co chceš? Ať se vám vede do budoucna. Co to má? Pro je bohu český, říká můj ženská, vždycky snad. Krečmerová Marcela. Paní Krečmerová Marcela, vy jste to? No jo, no tak ať se vám vede příště lepší. Teď jste to opoukla. Tak na co, děkuju. Si vyberte něco z vraka. Víte za co, tam byla ta záměna těch dvou kusů. Ne, to máte jedničku, ale měla jste tam ty dva kusy, jak jsem vás posílala na sebe, ona vzala jednu, on vzal jeden, položil to, vzal druhý. To je doručující chyba. Hodění jste ustáli na jedničku. Lepší než takže tam bylo další. Takže tentokrát to bylo od spoda. Tak vážení, co říct si závěrem? Hodnocení práce psů celkově se nám líbila. Ty psy, kteří se dostali do rozstřelu, i ty, kteří se nedostali, tak některým těm něco chybí, že jo, ještě docvičit, nebo tak, ale ta špička, která v rozstřelu byla, tam to bylo opravdu na štěstí, se dá říct. Štěstí, kdo měl více štěstí, tam nešlo ani tak o ale o štěstí. Takže tak to dopadlo, jak to dopadlo. Chtěl bych vám poděkovat za sportovní vystupování, neměli jsme žádný protest, myslím si, že tyto zkoušky proběhly v naprosté pohodě a v takovém přátelském duchu. Je pravda to, že jsme v reprezentační honitbě lesního závodu, že málo kdy se stává, že máte vy možnost se svými psami tolik aportů, vidět tolik zvěře, nastříhlo se okolo 300, jak jsme slyšeli na výřadu, to jako se nestává na těch trailech, vždycky víte, že se nastříhlí těch 30, 40, aby se odzkoušelo to minimum, co může být. Na závěr bych chtěl poděkovat Retriever klubu za uspořádání zkoušek a tady místnímu OMSu Benešov, pak Lesům České republiky za propůjčení honitby. Doufám, že paní Eva Černá tady má dobré kontakty a budeme se tu scházet, pokud budeme moct ještě v dalších letech, jak jsem mluvil dneska s vedoucím ONU. Pak bych chtěl poblahopřát zdejšímu pohostinství, protože se o nás starali. Ale oni jsou na to zvyklí, oni takhle se starají skoro každý den, protože tady hony probíhají celou tu sezónu od října až do konce ledna. Mám vůdcům, to jsem říkal, za krásné chování, rozhodčím za jejich výkony, za posuzování,
pan doktor Šimek. Tak a děkuju. Já tomu tady přidám bažanta, tašku. Pan Míra Pecháček, děkuju Míro. Paní inženýrka Černá. Děkuji. To je jako tady hlavní garant toho. A paní inženýrka, ti poděkujeme. A našemu kameramanovi, děkuji. Takže do letošní sezóny, vlastně ona jedna sezóna končí a hned další začíná, že jo, tak bych vám popřál psům, aby to vždycky tak vyšlo tak, jak si přejete.